Zdravím vás, počase jsme se zase sešli s panem Jaroslavem Šmídem, což je podle mě asi jeden z nejaktivnějších badatelů na poli kryptozoologie u nás a hlavně jeden z lidí, který k tomu přistupuje tím solidním vědeckým způsobem, že se nesnaží hledat senzace, nesnaží se fotit nějaký rozmazaný fleky někde a vydávat to za tajemný zvíře. Tak ti děkuji, Jirko, a já taky teda zdravím fanoušky české kryptozoologie. Dnešním tématem, který jsme si připravili, je tvoje expedice do Malajzie za tvorem, který se jmenuje, sám to radši řekni, protože ona více názvů. Takhle, v knize od Jaroslava Mareše je uváděn jako orangdalan, nebo taky hantu hutan, ale co jsem se s tím já setkal, tak je tam ještě třetí název, který taky Jaroslav, který uvádí, a jmenuje se to hantu sriadžan gigi. Krásný. Nejvíc ho asi lidi znají pod jménem Tok anebo Tua Jeua, především čtenáři knížek Jaroslava Mareše, ale to je spíš jeho příbuzný nebo jeho vietnamská obdoba, že z těch hranic, ano, z tohohle toho pohraničí. A tady jsme teda v oblasti Malajzie, kde by se měl vyskytovat tvor velmi podobný, ne identický, ale samozřejmě ho nazývají trošku jinak, ale zhruba popisově by to mělo odpovídat tady tomu pánovi, kterýho máme tady za sebou. Takže co by to mohlo být, nebo jak to místní popisujou? No tak v podstatě ty popisy jsou podobné po celé té tropické Asii, jo, jak ať je to ten Laos, Vietnam, Kambodža, nebo právě to severní Thajsko. No je to údajně obří lidoop, porostly teda srstí, není teda až tolik chlupaty jako himalajský jety. Protože je tam teplo. Ale údajně teda nějaký načervenený barvy. Popisuju až jakoby hrůzostrašně, že má oči podlitý krví a až 3 metrové, jo, občas se najdou v pralesích jeho obří stopy, až 47 cm velký, takže to už mluví samo za sebe. Slušný. No a některý, hlavně tady tý Malajzi, právě v té oblasti Endau Raupin, tak tam dokonce ho i trošku jako démonizuju, protože ty pralesní lidi, ty původní obyvatele Orang Asli, tak se tam vytváří jakýsi pralesní démony a duchy. A v podstatě vždycky ten místní šaman vyřeže takovou sošku, která se jmenuje Sepily. A když nějaký takovýhle jakoby duchovní tvor, zlej, démonický, nějakým způsobem napadne tu vesnici, mají pocit, že tam je nějaký nebezpečí, tak tam vytvoří tu Sepily. Ale můžou být třeba Sepily i třeba bolesti hlavy a bolesti zubů a podobně existují. Jo? Takže to nejde jenom o tyhle ty bytosti. Tak on vyřeže takovou sošku prostě a tu se vždycky jakoby zabalí, potom provede nějaký zaklinací rituál ten šamán a ta údajně ta bytost zlá se dostane do té sošky a on potom tu dřevěnou sošku veme a hodí někam ze skály. A dneska se to stalo celkem dobrý, že tam jezdí teda zahraniční turisti a oni se začali zbavovat těch zlých démonů, kteří jsou zakletí v těch soškách, že to prodávají, ještě zhodnotí těm turistům. Tak já jsem si takovou tady připravil právě. Nevím teda, jaká Sepily to je, protože já jsem to tenkrát zhodnotil i Jaroslavem Marešem, který teda vypůjčil i celou obrovskou publikaci, kterou měl teda přímo z kolumpurského muzea od svého kamaráda nebo známého. A byla to opravdu tlustá kniha, asi taková, jo. Ale já jsem tam tu svoji teda nenašel, tohohle toho besa. Takže nevím, co to má znamenat, nevím, co to tam je zakletýho, ale Jaroslav právě Mareš měl krásného velkého besa, který se jmenoval Jalok, neboli létající hlava, kterou skutečně nemají ani. On mi ho tenkrát taky přinesl do kavárny, my jsme tam porovnávali, já mám ještě jednoho besa doma, tak jsme se to tam právě zkoumali a porovnávali. A ten Jalok právě byl takzvaný bez létající hlava, neboli démonická pralesní létající hlava, kterou se bály všechny ty kmeny. Ten je z nejobávanějších besů. No a právě kromě toho ještě existuje bes, který se jmenuje Brá nebo Bré. A bezbreznázorně tohle tu bytost, toho opočlověka. Mm-hmm. Jo, tak je vidět, jako, že skutečně to obávaný tvor, že je demonický. A skutečně občas teda, kromě těch stop, tak občas někdo prostě z těch domorody obyvatel, ale i západní Evropani už ho viděli, takže ho zásadně zahlédnou prostě okolí toho Endau. Ale on jsou jiný místa v Malajzii, třeba jako je Národní park Tamanegara, tomu se můžeme dostat někdy jindy, že mám moc spoustu fotek, takže by to bylo škoda to dát do jednoho, nebo taky potom pohoří Cameron Highlands. Ale tady ta Endau mě zaujala v podstatě nejvíc ta oblast, protože samozřejmě dočetli ty knihy od Jaroslava Mareše, tak já většinou skutečně se jako tak nějak se snažím pohybovat v těch místech nebo do těch míst, o kterých psal ten Jaroslav. Jo? Takže prostě to vidět na vlastní oči a tam nějakým způsobem
to zkusit bádat. Takže skutečně tak jako jezdím spíš po těch stopách, jo, do Jaroslava. A úplně fascinovala jedna kapitola právě z knihy legendárního Polidé od Jaroslava Mareše. Máme ji tady. Ukázat potom. Tak tam je kapitola, která se jmenuje Obře od řeky Endau. A to mě úplně fascinovalo, to jako kdo četl knihu Kurupira, tak to je skutečně také jako dobrodružství, jo, že se tam popisuje prostě jestli ztracený svět, prostě hory, pralesní hory zahlený v mracích, kde údajně žijou tyhle ty tvorové. Prostě. A v tu dobu, jako v 74. roce, kde se tam vydala ta expedice britská, tak skutečně tam popisují, že ještě v té řece Endau na tom dolním toku bylo spoustu krokodýlů v rákosinách. A když oni pluli prostě nahoru, jakoby nad tím horním peřejím, kde údajně právě měl být tohleto pohoří, ono skutečně tomu říkají jakoby Lidoupí hory, když bych to přeložil úplně, jo. Tak tam jakoby se musí překonat 12 peřejí až k řece Kimchin River a tam údajně se ta oblast a jakoby výskytu nejvíc, jako, nebo výskytu, je teda jinde, jo, samozřejmě toto je ten tvor, nebude jenom tam, ale jakoby tam je největší oblast toho výskytu a oni se tam, ty domorodí orangutany, neradi tam jako jezdili a neradi tam museli jezdit ani doteď, jo. A kromě toho teda tam viděli spoustu tigrů, levhartů, slonů, tak jo, je to taková jako dobružená výprava skutečně. A takže mě tohleto fascinovalo, to povídání, takže jsem tohleto skutečně jako mě zaujalo a tohleto oblast mě zaujala, takže to jsem chtěl vidět na vlastní oči, takže tohle bylo jako největší jakoby motivace tohletoho. Kromě toho tam teda ještě žijou vzácní savci, jako je tapír čabrakový, což je taky relikt v podstatě pravěku. Nedávno, vlastně donedávna to byl i kryptid v podstatě, no, jo. Na to se nevěřilo, že učenci říkali, že přece tapíři jsou jedině záležitost Latinské Ameriky. A napůl, ještě navíc jeden, aby byl černobílý, jo, jako napůl bílý a napůl černý, to, jako, to působilo taky jako báchorky. Pak tam, že další vzácný zvíře, kvůli čemu byl vlastně zřízený ten park Endau. A to je vlastně nosorožec sumaterský, což taky může být nosorožci jsou v podstatě taky v podstatě relikty pravěků. Jo. No dneska už no. Jo, protože... Takže ten sumaterský nosorožec je v podstatě ofrstěný a je velice morfologicky taky podobný našim tady euroazijským nosorožcům pravěkým, že jo, tím kolodontům, v podstatě tím srznatým nosorožcům. A kvůli tomu tam byl řízený ten národní park, bohužel dneska už teda těch nosorožců tam bude velice málo, možná ani už tam nejsou. Jo. Protože pytláci. Pytláctví prostě udělalo svý. Ale vzhledem k tomu, že ten park byl zřízený kvůli těm nosorožcům, tak se tam uchovali tapíři, uchovali se tam gaurové, uchovali se tam sloni, tygři, teď se tam teda monitorujou tygři malejští, ale taky se to zachránilo právě před rozvojem plantáží, jo, tedy palmových, teda protože ty tam skutečně na to dotírají úplně až k tomu parku. No. Potom takže to tobě se podařilo do této oblasti dostat, jak hluboko do té divočiny si asi proniknul? No my jsme původně si museli teda zařídit povolení Mersingu, stejně tak jako Jaroslav Mareš, ale jenom, že Jaroslav Mareš měl daleko lepší kontakty v Malajzii, protože on měl vlastně spolupracovníky nějaký z muzea přímo v Kuala Lumpuru, takže on měl daleko jakoby snažší přístup. Měl lidi, kteří umějí domorodý jazyky, orang asli, i proto malajsky, tak pro nás to bylo jako komplikovanější. Takže my jsme si teda zajistili jakoby permit, povolení do toho parku, a pak jsme se dostali do oblasti, do toho Kampung Peta, kde teda nějaký takový správný středisko, dneska i pro turisty v podstatě, když tam tolik turistů třeba není, jako jezdí do Tamanegary. A tam jako jsme se najmuli místního průvodce z Orang Asli teda, no. Ale vzhledem k tomu, že ten park byl zřízený kvůli těm nosorožcům, tak se tam uchovali tapíři, uchovali se tam gaurové, uchovali se tam sloni, tygři, teď se tam teda monitorujou tygři malejští, ale taky se to zachránilo právě před rozvojem plantáží, jo, tedy palmových, teda protože ty tam skutečně na to dotírají úplně až k tomu parku. No. No, no. Takže tobě se podařilo do této oblasti dostat, jak hluboko do té divočiny si asi proniknul? No my jsme původně si museli teda zařídit povolení Mersingu, stejně tak jako Jaroslav Mareš, ale jenom, že Jaroslav Mareš měl daleko lepší kontakty v Malajzii, protože on měl vlastně spolupracovníky nějaký z muzea přímo v Kuala Lumpuru, takže on měl daleko jakoby snažší přístup. Měl lidi, kteří umějí domorodý jazyky, orang asli, i proto malajsky, tak pro nás to bylo jako komplikovanější. Takže my jsme si teda zajistili jakoby permit, povolení do toho parku, a pak jsme se dostali do oblasti, do toho Kampung Peta, kde teda nějaký takový správný středisko, dneska i pro turisty v podstatě, když tam tolik turistů třeba není, jako jezdí do Tamanegary.
Kolika člena tedy expedice byla? To bych chtěl teda ještě podotknout, abych tady nevynechal někoho, tak jsem tam byl tenkrát s kolegou Jirkou Kolářem, to jsme byli jenom dva. Bylo to někde v roce 2015, takže to je jedna z těch starších výprav, ale prostě tak jo, bylo to, jak říkal vždycky Jaroslav Mareš, Jaroslav nenechávej ty fotky a ty zážitky v šuplíkách, tak jsem to prostě musel na jeho přání vytáhnout. No, navíc jsem nedávno mluvil o Vánoci s paní Marešovou, tak si myslím, že ta mě taky v tom podpořila, takže to v šuplíkách nezůstane. Rozhodně, prostě, no. Je to zase série skvělých fotek, takže nakonec videa je potom připojíme. A teda přímo, jak na tebe působí to přírodní prostředí? Jaký tam je podnebí, jaký tam je počasí? No tak prvně, když tam teda, když jsme se do toho Mersingu a dneska tam Malajzie je taková už jako hodně komerčně civilizovaná, tak tam prostě přijedeš v město, kde prostě jsou normálně autobusový nádraží, prostě běžná civilizace, říkáš si, jak tady prostě něco, může ještě žít nějaký neznámý tvor tady, když tady vidíš prostě infrastrukturu a velký město relativně a teď si říkáš, no to jako není možný, no a v podstatě potom, když tam člověk přijíždí, tak se najde jeepa, který nás tam dovez do toho parku, tak tam bohužel tam člověk projíždí prostě několik kilometrů prostě přes ty šílený palmový plantáže, ty olejní palmy teda, až který dotírají skutečně až na ten národní park, ale potom jak tam člověk jakoby, to je v podstatě poušť, tam kromě varanů, jsem tam neviděl nic, on tam ani v podstatě nežije moc, jo, skutečně varaně. Zelená poušť. Zelená poušť, v podstatě to je, no. Ale najednou potom člověk jakoby zhlídne z dálky, že jo, tak jako kopce zamlžený, prostě zalesněný, vypadá to nějaký ztracený svět, takový ostrov King Konga, jo, tak jo, jako jo. Lost World, prostě, tak skutečně to už působí tajemně. A když člověk přijíždí potom blíž, tak už tam vidí prostě na cestě lodní stopy a prostě už dostane do té džungle, takže tam potom v tom Kampong Peta už, tam už je prostě prales a tam začíná ta řeka Endau. Teda, no. To by mě zajímalo, viděli jste tam někde opuštěný palmový plantáže, jako už ty, co už nejsou využití, protože ta země se... No nechaj to prostě ladem, nebo to zapálej a potom jako takhle to tam funguje. No, jestli no. Si to ten prales dokáže vzít zase zpátky. Asi myslím, časem. Že by časem jakoby, určitě v těch takových těch krajních pozicích, že by na to začalo útočit. Tam bude problém toho sucha, že jo, samozřejmě. Protože ono, jakmile ta palma, která skutečně zrovna pouše, potom ta půda je absolutně bezživě. To vytáhne všechno. Vytáhne všechno a je to suchý, no. Ale myslím si, že potom, že ten, jakoby samozřejmě by časem, kdyby tam jakoby na kraji byla ta palmová plantáž, tak ten prales by to pomalinku začal zahlcovat. Asi na někde prostřed nebo takhle, že ty semena by tam neměly šanci asi vyklíčit úplně některé. Ale některé ty odolné druhy, samozřejmě ty sekundární, jakoby se tam, myslím, že příroda by se dokázala poradit, no, kdyby to lidi nechali ladem asi. No. Ale asi by to muselo být hodně dlouho. Asi tak. No, rozhodně ta diverzita by nebyla taková, to by trvalo jako nevím kolik. Možná i stovky let, no. Jo, možná i víc. No. No a to proniknutí teda kolem řeky Endau, překročili jste 12. No peře. My jsme, toto právě tam jsme se nedostali, tam to nebyla taková legrace se dostat, tam jsme nás ani nechtěli pustit, no, nebo, takže my jsme prostě se dostali do oblasti kolem Marongu, kde prostě byl takový campsite, takový jako stanoviště, a odsaď kousek bylo stanoviště jako strážců parku, kde byli... Ty vypadají takhle ty strážci, no. To je ten opočlovek, který řekne, že dál už se nejde. To jsou ty strážci tam, vejš právě, ale tohle byli strážci, který monitorovali tygry. Tygry malajský, takže měli tam různý fotopasti a byli tam vlastně tam řízený tábor na monitoring tygrů. No. Takže až tam nějak jsme se k ním dostali. Je to trošku na jiné straně, než teda jsou ty vysněné hory tam, ale ta oblast je podobná a v podstatě my potom, jako my jsme tam primárně nejeli ani kvůli tomu, my jsme tam chtěli to prostředí zrovna vidět, jako, a je to džungle, kde je spousta druhů hmyzu, bezobratlých plazů, ptáků, savců, rostlin, takže z toho důvodu to bylo primárně úžasné pro nás na focení a tak, takže tohle ta kryptozoologie tam samozřejmě byla pro mě primární, tak jako v duchu, ale nebylo to úplně až... Tak, i když jako, člověk toho po člověka neuvidí, tak on jde spokojen. No. A co strážci, nesetkali jste s nimi někdy? To chci právě říct, my jsme na tohle téma vůbec nemluvili. Ten náš jakoby, klučina, co nám dělal toho průvodce, tak jako o tom nějak nechtěl hovořit vůbec. Aha, jo. Tak to je o to zajímavější, protože kdyby o tom hovořil, řekl by, že je to blbost. No, tak až když teda zjistil, že nějakým způsobem jsme trošku ujetý, jakoby, dobrým směrem, že my jsme tam lítali po pralese a fotili jsme si různý motýly, brouky, štíry, já nevím, ty bičovce a nevím, prostě plazy, tak i rostliny, tak on prostě zjistil, že jsme trošku jiný, no? Že nejsme asi běžní jako nějaký turisti a
a že nás to fakt jako vážně zajímá, ta příroda, tak se jednou takhle za deštivýho jako počasí, když jsme se schovali, rozpovídal. A já jsem mu jakoby, já jsem se zeptal, jestli viděl někdy tady tygra teda, kolik jich viděl. A on jako mi řekl, no, že jako tady, že celý život tygra neviděl. Jo. Ale že viděl levharta, ale že jsou, že je místo, kde tam ty tygři občas jsou možný vidět, jako dají se, že třeba ten jeho bratr a bratranec ty tygry vidějí, občas je viděli, ale on teda osobně, že viděl levharta. Takže tady už bylo takový, jako by vidět, že ten člověk je takový jako rozumný, není to nějaký chvástal, jo, že, jo, že jako viděl jsem, bylo, jo, tak tygry jsem viděl 10krát. Jo, takže se dají co dobře vědět co v Nepálu, tam jsem jich viděl skutečně pět, jo, ale v té džungli samozřejmě to tygra vidět, to není legrace. No, to. A tak tvrdil, že tohle neviděl tygra, že viděl levharta jednou. Jo. I tak, jako, tak říkám, tak ten nemá důvod nějak si vymýšlet, jak jsem právě narazil na tohleto téma toho Srdžana Gigi. A on teda tak jako by trošku kajícně o tom teda začal mluvit, že teda jako jo, že jeho děda v Kampong Peta tenkrát přímo, což je to vlastně správný centrum, tak kousek odsa v nějakém kopci, prostě, ale tam kopec znamená několika hodinovou túru nahoru, propocený košile, mraky pijavic, takže to je kopec, který, kde jsou trnitý palmy, jo, takže, jo, jo. Takže to není vůbec legrace, to je, když člověk je nějakým papíňáku, protože tam je obrovská vlhkost a horko, to je skutečně ten takový klima vražedný teda, tak tam jako není legrace se dostat, takže kousek za tou vlastně osadou Kampong Peta Bay viděl obří stopy jeho děda, jo, přímo on. No a pak mluvil o svém bratranci, který je teda v tom týmu monitoringu tigrů, který skutečně jel rybařit tam na tu řeku Kim Chin River a on ho viděl. Vlezl obrovský ledob prostě z džungle až 3-metrový a on prostě jako netušil, že by se s tím tvorem mohl setkat, tak byl úplně, ale slyšel vyprávění, jednak teda ten tvor je demonizován, jako samozřejmě, protože i v té Ázii se o něm mluví, dokonce tyhle ty bytosti byly v podstatě předlohou firmu Predator, jo. Ano, vlastně to byly ty z Vietnamu, jo, protože popisovali vietnamské vojáci. Protože oni údajně trhají lidem ruce, no, hlavy, a tak nějak je schromažďují, dělají se z toho taky jako různý jakoby útvary a tak, jo, hlavně v té Ázii, v té severní, ten Vietnam a Laos tady. A tady on prostě říkal skutečně, jak kdyby četl ty knihy Jaroslava Mareše, říkal, že teda on takhle toho člověka popadne a ukutečme mu ty ruce, nohy a tyhle ty pověsti tam o tom jsou, že on. No tak jako, a kromě toho, že teda jako, že i jako plachej, tak je i takový dost zlomyslej, když někoho dokáže se mstít a tak. No zákeřnej, je za tím keřem a teďkom ta ruka skutečně, tam skutečně tyhle ty pověsti tam o něm kolujou a to není jenom teda v té oblasti Endau, ale je to i v té severnější oblasti, no, v tom Vietnamu a Laosu a v tom Thajsku. A ty samý věci říkal právě tenhle ten klučina nám a s tím, že teda ten jeho bratranec ho viděl a přijel domů úplně prostě nechal ty ryby rychle popat, jakoby složil prut, ryby věděl, že oni občas jakoby chodí na ryby tyhle ty tvorové, že jakoby kradou i ryby. Tak i rybářům, jako, nebo jako, že sami údajně, rybaři. Údajně, jako dřív byly případy prý i rybářům teda, ne teda přímo nevím se týhle oblasti, ale vím, že teda Jaroslav něco psal o tom, že tam v tom Cameron Highlands, že tam tyhle ty případy byly. Že to vzal i s rybářem. No, i tak, že tam někdo zmizel. No a no ten tvor dokáže zabít prej toho medvěda, že malajskýho úplně s přehledem, takže to nebude žádný plišák. Jo. Takže jako prostě měl obrovskou obavu, přijel prej domů celý bledej a už tam nikde jako nechtělo se mojít rybat samotný. No. Takže ale tuhle historku jsem slyšel skutečně přímo od toho človíčka, který tam s náma byl. A tak jako by jsme neměli důvod mu nevěřit, takže to bylo fakt jako takový skutečně zajímavý, protože se člověk mohl porovnat co píše Jaroslav v těch knizách, tak jsme to slyšeli jako na život. No a teda otázka, když tam kladou fotopasti kvůli tigrům, tak nepodařilo se něco zajímavého? To je ta záhada právě, že ne. To je právě to zajímavé. Je to zajímavé, že jako údajně se dokážu prostě vyhnout těm fotopastím. Nevíme proč, jak je to možný. Pokud chodí mimo stezky, což se říká třeba i o Orang Pendekovi, tak samozřejmě zahlednout v pralese velkýho savce, jo, není úplně legrace, dokonce stádo slonů se tam schová prostě jako nic, co jsme zažili taky vlastně, že to jsme slyšeli prostě na praskání a cítí člověk taky ten, tu vůni stáje, že tam někde je stádo schovaný v džungli
a v podstatě praskot a mručení a troubení, ale jako v Praze jsme se ty svoje nezahlédli. Jo. Třeba v Thajsku se dá dobře pozorovat, třeba v tom národním parku Kujbury, kde chodí na ty světliny, ale takhle, když pod něj zmizí v té džungli, tak tam jako není úplně snadné pozorovat. Navíc tady ty sloni v této oblasti jsou docela plachý, takže se jako vychází většinou v noci. Tam třeba mám nějaký fotografie, jak tam jeden po řece, je tam tak jakoby, jak útes to vypadá skalní, tak to není útes, ale je to v podstatě jakési solnej list slonů, kde to je prostě taková jakási solná půda a tam prostě jsou vidět ty vpichy po těch klech, kde oni to z té řeky nabírají, tak tam prostě to bude jedna z těch fotek taky tam. Takže tam jsou opravdu stezky sloní, kde člověk jako se setká s exkrementy, že tam jakoby je vidět, že tam jsou ty značky, že tam ty sloní chodí a neuvidí je, jo. Na to, že vidí nějakého gaura, nebo to je taky jeden největší, nebo největší tur, že jo, světa. Jako vidět to třeba v Thajsku jde, samozřejmě na těch planinách, ale vidět to tady v džungli taky je velice obtížný. Co se podařilo zahlídnout nám tapíra čabrakový, teda toho relikta, ale ne tady, ale to teda v oblasti Tamanegara. Ten záběr byl potom použitý i v tom, vlastně v tom dokumentu České televize s stezkami kryptozoologů, tak to tady můžeme potom ještě jednou dát tam a to je kompletní. A... Takže vidět takového tvora asi není úplně snadný. No. No a ještě jsme zapomněli na jednu důležitou věc. Ano, skutečně, když člověk přijede do toho správního centra v Kampung Peta a přijde do toho prostě domu, kde vlastně žijou ty správci, kde v podstatě je nějaký takový jako malý přírodní muzeum, kde jsou prostě různý přírodniny, od semen až prostě ulity plžů a nějaký prostě péra ptáků, který žijou v těch džunglí, tak je to tak jako pěkně na uvítanou. Tak co člověka nebo kryptozoologa v první řadě jakoby bouchne do očí je to, že tam skutečně je článek vytištěný, nebo je to prostě takový jako na desce a tam je prostě chlupatá bytost, která unáší člověka. A je tam skutečně článek o tom příběhu a legendě Sergejem Gigim. A to je přímo v tom správním centru, takže člověk se naladí už na začátku. No, jako turisti berou si to dávali tam, pozor. My si dávali pozor. No. Moc se nám tu netoulejte, jinak budete uneseni chlupatou bytostí. No. Z toho, co jsi říkal, tak to není zrovna prostředí jako vhodný jako turistická destinace úplně, a má prostě dočinění s pijavicemi. Já tam, ale vůbec už jenom to klima, teda je tam obrovská vlhkost, dušná a vedro, to je prostě takové jakoby v podstatě skleník, jo, to je skleník, jako kdo chodí do pražské zoo, do indonéské džungle, tak to je tak jakoby slabě odvar, jo, takže to prostředí fakt jako vražený, tam byl malý kopeček v podstatě, tak je člověk zadejchaný, upocený, tam člověk nejhorší na tom je, že to na člověku neschne. Takže tam v podstatě člověk se vlastně koupe ve vlastním potu, neustále má na sobě mokrý hadry, v podstatě spodní prádlo, který neustne ani v noci prostě. Takže člověk spí neustále ve svém vlastním potu, v podstatě v mokrých věcech. A jak to řeší místní, v čem chodí? Tak ty chodí tak jako v kraťasech jenom někdy do půl těla, no. Ale zase... No. Komáři a jiní paraziti, jo? Tam moskyti tam ani tolik nebyly třeba, když to se s moskčalama Jiundu, ale co tam teda bylo, to píše, tam v té expedici se píše, tak to byly skutečně mraky pijavic. A ne pijavice, které žijou ve vodě, to jsou pijavice, které žijou v listí v podstatě. A člověk si jenom sedne prostě na nějaký suchý kmen v té džungli, aby si odpočinul a najednou vidí, jak se prostě ty pijavice na něj slejzají prostě pídělkovitými pohyby. Jak jsou rychlí. Tak jako asi dokážou být dost rychlý, že člověk nakonec zjistí, že v podstatě jde tou džunglí a pak jakoby v podstatě vylejvá krev z kalhot jenom, protože v podstatě má kalhoty plný pijavic a dostanou se až za krk a podobně, takže my jsme třeba v podstatě skutečně vylejvali krev z kalhot. Kolik pijavic v jednu chvíli si měl vždycky třeba? Takový 3-4 úplně běžně, teď se dostanou i do bot, že? Takže člověk to jako v podstatě musí vyndávat z bot a takhle. Takže neustále ty pijavice, to bylo jakoby šílený, hlavně jakoby v podstatě tam oni vydávají tu látku, ten hirudin v podstatě do té rány, takže ta krev jakoby v podstatě se nesráží, takže neustále ta rána krvácí, to je další problém. Ale v podstatě oni nepřenáší ani parazity, takže jako v podstatě to není nic nebezpečného, ale je to hodně nepříjemný. Jak to velký asi? 3 cm, to nejsou, no, nebyly to žádný obři, právě proto, jak jsou malí, tak oni lezou prostě krásně do nohavic. Tak se dostanou všude. Takže i pod spodní prádlo na intimní místa to prý... není úplně příjemný, no. Je faktem, že my, když jsme vraceli z toho Enda, dostali jsme se do civilizace, tak poslední pijavice jsme prostě odhalili, že sprše. Ne teda v intimních místech, třeba na zádech, jo. Takže i tam prostě po zásahu mejdlem se pustili rádi.
Tak to je roztomilý zážitek tak se zvířátky. Tohle to rozhodně nebyla jediná tvoje expedice, vydal se docela už na slušnou řadu výprav. O některých jsme točili před časem a o některých ještě točit budeme, to byla třeba výprava Zanago, jenom když bys ve krátce zmínil, jaký teď byly tvoje nejčerstvější expedice, nebo jaká byla ta poslední? Poslední bylo teď vlastně minulý rok, což je nedávno, protože to bylo v prosinci, a to jsem se vydal do Indonésie sám, protože vlastně jsem neměl nikoho k sobě, tak jsem vydal se sám prostě do Národního parku Ujung Kulon na Jávu. Mm-hmm. Za nejzácnějším vlastně a jedním nejimpozantnějším reliktem a v podstatě savcem tady naší planety, a to je ten jáský nosorožec. No. A chtěl jsem vidět to prostředí, kde opravdu tohle zvíře žije, tohle to úžasné zvíře, a trošku jsem tam i tak jakoby nastínil tu kryptozoologii malinko, že jsem tam potkal člověka, který ze Sumatry, který údajně viděl o Randpendik, takže to tam můžeme potom taky něco popovídat. No o tom natočíme zase extra díl, až zpracuješ a fotky. Jinak potom musím zpracovat fotky a pak bychom udělali tuhle tu výpravu, která nebude úplně až tak kryptozoologická, ale myslím si, že by to mohlo být taky zajímavý. No, že... Rozhodně. V příště, až se zase setkáme, jak to bude Naga od jezera Činy. Myslím si, že tady právě tu Nagu jsem ani nechtěl nějak jako moc tomu věnovat, tomuhle tématu, ani Jaroslav Marej se o tom nezmiňuje, tak jako zběžně, většinou se o tom zmiňuje český záhadolog Arnoš Vašíček, který o tom vydal i několik jakoby dokumentů filmových, ale i ve svých knihách o tom mluví. Samozřejmě mi to nedalo, chtěl jsem se tomuhle jezeru podívat a vidět to na vlastní oči, a udělal jsem dobře, protože to jezero v podstatě umírá. Umírá a v podstatě to, co se tam stalo, tak to je ekologická katastrofa. Takže tohle tu výpravu bych rád jako by vytáhnul z šuplíku, už jenom proto, že tam mám spoustu fotek z toho roku 2015, kdy to ještě skutečně bylo zachovaný prostředí. Jo? A že to jednou možná bude vzácný, ty fotky. Jo? Uvidíme, jestli se to podaří zachránit, protože už jsou tam vlastně nějaký ochranářský organizace, který se snaží to nějakým způsobem navrátit do původního stavu, ale jak to tam bude probíhat, vůbec netuším. No? Tak jo, tak to bude asi pro dnešek všechno, a ještě tady na závěr videa zase dáme prostřih dlouhý několika minutový, kde budou všechny možné záběry, které jsi v oblasti pořídil. Mějte se krásně, ahoj. Tak taky zdravím příznivce kryptozoologie.
Ha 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 ha